Dobrý den, líbilo se vám Jarní kulturní odpoledne? To krásné, nádherné. A na koho jste se přišel podívat? Na dcerku, na Valentýlkách, na Reginku. Potěšila vás svým vystoupením? Tak potěšila, no. No a jak se vám líbilo závěrečné vystoupení pana učitele? Pan učitelů? Tak to byla taková třešnička na dortu. Nám to vyjde, máme zájem, nejsme zlí, jsme děti ráje, dětem ráje, těm to vyjde jako vám, tak nám. S láskou kráčíme jak blázní létem den. Neděle či pondělí, nechci zůstat v posteli, proto cvičím aerobik, bez teple krtaký klik. Dávejte si na mě bacha, já jsem samý sval a šlacha, není to věc náhody, že vyhrávám závody. Cvičím, cvičím, co to dá. A táty šumí, když padá déš, padá mi do vlasů, chce mi je splet. Že láskou chci hlavu si plést, tak buď to še, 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 jarní kulturní odpoledne. Moc se mi to líbilo, hlavně všechny děti. A na koho jste se přišla podívat? No na dceru, Adélu Bílkovou a na všechny určitě. Potěšila vás? Jistě, dítě vždycky potěší, hlavně to svoje. A zaujalo vás vystoupení posledních třích učitelů? Všechny mě zaujaly. I aerobik, i vlastně to divadlo, i ta ketera. Bylo to moc hezké. Děkuju. Sorry.
Dobrý den, můžu, jak se vám líbilo? Počkejte, pojďte sem, pojďte sem. Přímo před, se vám nějak je chytnout. Pane Konderla, pojďte sem, prosím. Prosím, prosím. Prosím. Jak se vám líbilo, jarní kulturní odpoledne? Docela pěkná odehra to byla. Co se vám líbilo nejvíc? Nejvíc se mi líbil Webloud. A přišel jste se podívat na někoho konkrétního? No, na všechny děti. Děkuju. Druhá, třetí, čtvrtá. Na zahradě krtek vrtá. Drápy má jak vývrtky. Vrtá metro pro krtky. Bylo jarní kulturní odpoledne. Bylo to krásné. Na koho jste se přišla podívat? My jsme se přišli podívat na všechny děti. A co vás nejvíce zaujalo? Vystoupení třídního sboru, nebo učitelského sboru. Děkujeme za rozhovor.